Kapitola 9, strana 7, cvičení 4. Přečteme si zadání. Vymaluj řádek I, sloupec 4. Nyní tady Matýsek mi nic neradí, tak musím sám, tak nejdřív ten řádek. Řádek je vodorovně zleva doprava, řádek I, A, E, I, takže tady v tom řádku to vymaluju. Tak, a teď ten sloupec. Sloupec je od zhora dolů, je jako tyčka od plotu. Čtyři, jeden, dva, tři, čtyři. Změním barvu. Tak, a takhle bych to měl mít dobře. Souhlasíte?